který se bude zaměřovat na změnu klimatu. Dejme tomu víc obecně, nějaký jako základ, základní info, takže věřím, že a doufám, že vám to přinese něco novýho, anebo aspoň nějaký opáčko. A doufám, že to užijete a já teda už předávám slovo Kubovi, který tento webinář povede. Tak já vás taky všechny zdravím. Doufám, že dneska se máte dobře. Jak už Majda říkala, tak já jsem teda Jakub a studuju teďka na Gymnáziu Přírodní škola v Praze. A dneska a vlastně i za týden a pak za 14 dní, tak vám budu prezentovat něco obecně o změně klimatu, o tom dneska, o tom, co to je. Za týden budu prezentovat, jaký jsou nějaké cesty, jak tento problém řešíme, a za 14 dní potom, jaké jsou věci, které třeba nám zamezují správnému řešení toho problému a co udělat pro to, abychom se jich zbavili. No, ale když už jsem tady, tak... Řekněme, že dneska tak se budeme věnovat změně klimatu obecně. Představíme si, jaké jsou nějaké, na čem jsme, jaké jsou cesty budoucího vývoje, o co třeba případně můžeme přijít, ale i když mi to bude dneska takové neúplně pozitivní, tak doufám, že pozitivně zakončíme. Úplně nakonec bych ještě rád řekl, že nejsem žádný klimatolog nebo tak, a to, co vám tady budu prezentovat, tak tím bych vám chtěl tak trochu pomoct, abyste třeba byli silnější v diskuzích a mohli lépe argumentovat a tak dál a tím šířit takovou kultivovanější debatu klimatu. A to je vše a pojďme rovnou na to. A na začátek, tak vidíte teďka překlik slajdu? Vám, že ano. A první věc a vlastně úplně nejdůležitější, o čem změna klimatu je a čím se zabývá. Vlastně změna klimatu tak je zvýšený skleníkový efekt, o něm jste určitě už slyšeli. A skleníkový efekt je relativně dost složitý jev a víme o něm a vlastně i o tom, že se mu zvyšuje a že ho ovlivňují skleníkové plyny, o tom víme už velmi dlouho. Víme o tom více jak 100 let. V roce 1896 tak švédský vědec Svante Arrhenius tak právě skleníkový efekt popsal a i odhadl, že povede k oteplení zvyšování skleníkových plynů v atmosféře. Je důležité říct, že bez skleníkového efektu, tak by teplota na planetě byla minus 16 stupňů. Takže skleníkový efekt je vlastně super věc a bez toho by tady nemohl být žádný život. Ale teď to lidově řečeno trošku začíná přehánět. Abych ho zjednodušil, tak v podstatě jde o to, že ze slunce přichází sluneční záření, to dopadá na planetu a prochází vrstvou skleníkových plynů. Tyto paprsky ohřejí zemi a záření, které potom toto teplo ze země vyzařuje, tak už těmito skleníkovými plyny neprochází, nebo jenom částečně prochází a tím pádem zůstává u země a tím ji ohřívá. A dostaneme se rovnou k lidské činnosti. Jak je to aktuálně, tak celosvětově emise stále rostou. Tohle jsou dva složitý grafy, ale nebojte, vysvětlím je. Tady to ppm, to znamená parts per million, neboli částice na milion, a to znamená, kolik je částic CO2 na milion částic různých i jiných plynů v atmosféře. A tady na tom grafu můžeme vidět, to je takzvaný hokejkový graf, o kterém jste možná už někdy slyšeli. A ten znázorňuje, že emise rostou a rostou prakticky exponenciálně v posledních letech. Spolu s emisemi roste i teplota,
A takže tyto všechny tečky tak znázorňují částice, znázorňují to, kolik je částic v atmosféře, a to ta šedivá čára mezi tím tak znázorňuje zvyšování teploty. To znamená, že vidíme, že to v podstatě velmi, velmi spolu koreluje. Dál tak bych rád představil něco, čemu bych, co bych nazval něco jako rozcestí, řekněme. Je to rozcestí, kudy se vlastně můžeme teďka vydat. A je to 5 scénářů, který vědci navrhli, a podle toho, jak moc budeme snižovat emise, tak podle toho se budou tyto scénáře od toho odvíjet. První scénář nejoptimističtější znamená velmi nízké emise a tak dál, až po velmi vysoké emise, které potom budou znamenat samozřejmě vyšší dopady. Začneme od toho optimistického. A to je scénář oteplení o 1,5 stupně do roku 2050. Je to jediný scénář, který splňuje takzvanou Pařížskou dohodu, o které budu mluvit ještě příští týden. A znamená, že do roku 2050 tak globálně budeme vypouštět nula emisí a společnost tak přejde na udržitelnější život a místo stálého růstu se spíše bude zaměřovat na dobré životní podmínky, adaptace na změny klimatu a tak dále. Nicméně i tak to ponese stále nějaké následky a byť jsme zabránili nejhorším dopadům změny klimatu, tak tam stále nějaké ty dopady budou. Například koralové útesy, tím, jak se okyselují oceány, tak koralové útesy blednou a při oteplení 1,5 stupně, tak je už jisté, že většina korálů tak vymře. To stejné s ledovou pokrývkou Grónska, tak při oteplení 1,5 stupně, tak sice neroztaje celé Grónsko, ale už je jisté, že je to takzvaný tipping point, neboli bod zvratu, kdy už při 1,5 stupně víme, že někdy to Grónsko roztaje. Může to být za 10, za 100 let, ale už víme, že zmizí. A pamatujete si, jsem říkal, že aktuální oteplení je o 1,2 stupně a 1,5 to jsou pouhé 3 desetiny, takže opravdu to není daleko. Druhý scénář. Nazveme se mu třeba druhý nejlepší a znamená oteplení o 2 stupně do roku 2100. Emise tak jsou snižovány pomaleji, ale na konci století tak se ustálí zhruba na 1,8 až těch 2 stupních a přicházíme na udržitelnost, ale zkrátka pomaleji. A při tomto scénáři tak taky přijdeme o několik věcí, například o horské ledovce, možná nebo věřím, že většina z vás tak na nějakém horském ledovci byla, třeba v Alpách jste možná lyžovali na nějakém nebo tak. A při 2 stupních tak už je jasné, že postupně zase budou všechny roztávat. Třetí scénář, můžeme se nazvat jako třeba střední cesta, znamená oteplení o 2,7 stupňů do roku 2100. Emise tak tady začínají klesat až v polovině století a nenaznačuje to tak moc rychlou změnu k udržitelnosti, ale něco děláme. Takže není to zas tak špatný, ale není to ani úplně dobrý. A tady mému srdci asi nejbližší z těch, a to je Amazonie. Já mám rád hrozně lesy a ví se, že při oteplení o 3,5 stupně tak Amazonie zmizí v podstatě. Ptáte se proč, jak může takhle Amazonie zmizet? Jde o to, že Amazonie tak funguje tak, že si vlastně sami pro sebe vytváří vodu. Na části Amazonie se vypaří voda a kousek vedle zase spadne, protože je to obrovský ekosystém, který funguje jako jeden celek. A ve chvíli, kdy se moc oteplí,
tak to se tento systém naruší a vlastně už pro sebe Amazony nedokáže tuto vodu spotřebovat, vytvářet a začne postupně degradovat, proměnit sezónní suchý les a nakonec na savanu. Čtvrtý scénář. Ten už musíme nazvat jako nebezpečný. Znamená oteplení o 3,6 stupňů do roku 2100 a emise se tady zdvojnásobí do konce století už. A země, tak tady už začínají mít mezi sebou roztržky ve snaze zajistit svým občanům nejnutnější potřeby a může to vést k válkám a podobně. Tady při tomto scénáři tak bod zvratu nastane u permafrostu. Vysvětlím, co to je. Permafrosty tak je běžně zmrzlá půda na Sibiři a na Aljašce v severních částech zeměkoule. A tyto permafrosty tak mají tu zajímavost, že v sobě uchovávají spousta skleníkových plynů a kromě CO2 tak tam uchovávají taky metan. A metan tak je velmi silný skleníkový plyn, myslím, že asi 34x silnější. A právě ve chvíli, kdyby tyto permafrosty roztály, a už se to děje, tak by pomalu uvolňovaly tento metan do atmosféry. A já to osobně beru jako taký kohoutek, který bude potom opravdu hodně už těžké zvrátit, protože se zase samozřejmě oteplování zrychlí. A to se stane při 4 stupních. Dál pro nás možná dost důležitá věc. Jak možná víte, tak klima vlastně v Evropě tak hodně ovlivňuje teplý golfský proud, který přichází vlastně od střední Ameriky. A ten tak kvůli tání grónského ledu tak se zpomaluje a aktuálně tak se zpomalil už o 11% a je dost dobře možné, že v roce 2025, tak podle některých odhadů může být už až o 25%. A při oteplení o 4 stupně, tak se tyto mořské proudy v Atlantiku, golfský proud, může úplně zastavit a tím pádem možná vám to přijde jako fajn, já osobně rád běžku, ale jezdit každý den do školy na běžkách, když by byla v Evropě malá doba ledová, to by asi nebylo taky úplně fajn. A poslední scénář, pátý, ten už jsem nemohl nazvat jinak, než že se ho za každou cenu musíme vyvarovat. Znamená oteplení o 4,4 stupně do roku 2100. Emise tak CO2 se zdvojnásobí už do roku 2050 a ekonomika tady rychle roste, ale je zásobena fosilními zdroji a tak vede ke kolapsu kvůli katastrofám, které změna klimatu by přinesla. Zde tak už se bavíme o opravdu velkých věcech a to je roztání veškerého ledu Arktidy při 6,3 stupně, zase 6,3 globální teplení planety. Zase musíme říct, že to není tak, že by okamžitě roztála celá Arktida, ale znamená to, že už víme jistě, že za nějakou dobu stovky, tisíce let roztaje a to povede samozřejmě k mnoha problémům, mimo jiné a zvyšování hladin oceánu, ale k tomu se ještě dostanu. To stejné s Antarktidou a to nastane při oteplení o 7,5 stupně. Takže tady jsou vlastně naše možnosti, naše cesty, kterými se můžeme vydat. A teďka bych vlastně řekl, vrátil bych se vlastně o krok zpátky a to k tomu, proč je to problém. A proč to celé vzniká, tohleto. A to bych zkusil demonstrovat na tomhletom grafu, který ukazuje vývoj klimatu v historii Země. A pozor, graf není lineární, ukazuje tady po milionech let, tady už zase po tisícech let, tady dokonce po tisícech let. A můžeme vidět, že v historii tak byla globální průměrná teplota o 14 stupňů teplejší, tady zase o minus 4, zase plus 13.
tady zase vlastně relativně nedávno, minus 4 zase. Tady v poslední době si můžete všimnout, že je ta teplota velmi stabilní. A zajímavé je říct, že před asi 10 000 lety tak začaly vznikat první starověké vyspělé civilizace, jako třeba Mezopotámie a tak dále. A je dost pravděpodobné, že k tomu právě toto stabilní klima přispělo. Jenže teďka, když se podíváme na tady ten rozdíl, potom tady tu vlastně malinkatou věc na konci, tak se můžeme ptát vlastně, proč bychom to řešili? Proč tady ta červená věc na konci vlastně něco by měla znamenat? Problém je to proto, že na planetě probíhá narušení takzvaného uhlíkového cyklu. Ale než se dostanu k uhlíkovému cyklu, tak se budu zabývat kyslíkem. A to proto, že a zkusím na tom vysvětlit takový jako paradox kyslíku. A kyslík víme, že ho vypouští jako odpadní látku fotosyntézy rostliny. A když rostlinám spadne list například, tak je v 99% tak je všechna tato hmota, která vzniká, mrtvá od živočichů nebo rostlin, tak je spálena organismy na zemi, na povrchu země. A tím pádem vlastně spotřebovává rovnou, díky těm živinám, které získá z toho, tak rovnou spotřebovává kyslík. Jak víme, my například dýcháme kyslík a tím, díky tomu, že ho dýcháme, tak z něj vyrábíme energii také. A jenomže, demonstrujeme tady na druhém listu, který unikne jako 0,001% veškerý týhle hmoty, tak unikne do hornin. A tím pádem tento list, dejme tomu, už nemůže nikdo jako sníst, nemůže z něj získat živin. Tím pádem nemůže díky tomu vlastně zase spotřebovat kyslík z atmosféry a tím pádem, obrazně řečeno, tento list, díky tomuto listu, který se dostal do hornin, tak je kyslík, se vypouští do atmosféry. A teďka vrátím se k tomu ještě. A pojďme se teďka ale podívat na už ten uhlíkový cyklus. Uhlíkový cyklus tak funguje velmi jednoduše. A od zvířat a například z vulkánu, tak se vypouští CO2 a jiné skleníkové plyny a jsou pohlcovány rostlinami a například oceány. A takhle to funguje a vlastně je to dost velká náhoda, že to funguje a že díky tomu stabilní klima teďka. Ale pojďme se vrátit k tomu listu, který se dostal do hornin, do půdy. Z tohoto listu, jak už jste možná někteří z vás odhadli, tak se stane něco, čemu my říkáme fosilní paliva, což je například plyn, ropa anebo černé a hnědé uhlí. A my tento velmi koncentrovaný a po miliony let uskladněný živočišný materiál, tak ze země bereme a pálíme ho v našich elektrárnách a to vypouští CO2, které je navíc a vlastně s ním ten systém nepočítá. A teďka, jestli dobře pamatujete, tak tento list, díky němu vlastně na planetě, je planeta obdarována o takový ten neobvyklý přebytek kyslíku, díky čemuž vlastně tady můžeme být taky. Takže je velký paradox, že díky tomu listu vlastně tady jsme a díky němu zase můžeme mít velké problémy. A proč je to taky takový problém? A problém je ten, že je to dost rychlá změna a tím pádem je hodně málo času se na ní přizpůsobit a adaptovat se. A k tomuhle tomu tak si půjčím jednu zkušenost z historie a to bylo hromadné vymírání na konci permu. To bylo vymírání, kdy například vymřeli trilobiti a tak dále. Je to dost dávné vymírání. Tehdy tak ze sopek na Sibiři se po 1000 let tak proudily skleníkové plyny
A postupně během tisíců let, tak se teplota, tak se globální teplota zvýšila o 10 stupňů Celsia. Planeta tak byla oklíčena smrtelně horkými a kyselými oceány a nad nimi tak kvůli velkým rozdílům teplot, tak burácely hurikány. A kvůli tomu tak vymřelo 90% veškerého života a to všechno vlastně kvůli hořícím fosilním palivům. Dost děsivé, když jsem to zjistil, je, že my vypouštíme skleníkové plyny 10x rychleji, než to dělali tehdy tyhle ty vulkány. A tím vlastně dost tlačíme na páky celého zemského systému a můžeme se jenom ptát, jak tím pádem může planeta dopadnout při našem jednání. A teď už pojďme na ty dopady, co to pro nás konkrétně znamená. Jeden dopad ze světa a dost známý, a to je zvyšování hladin oceánů, ke kterém už jsem se trošku dostal. A řeknu k tomu pár čísel pro zajímavost. V současnosti tak žije pod hranicí přílivu, to znamená už rovnou vlastně pod hladinou moře, 110 milionů lidí a obyvatelnou půdu tak jim vytváří jenom systém mořských protipovodňových hrází a vlnolamů. To znamená, že ve chvíli, kdyby se zvýšila hladina moří, tak mají samozřejmě velký problém a musí někam jít, musí odejít ze svých domovů a my pravděpodobně je budeme muset někde ubytovat. A víme, že to není často úplně jednoduchá věc. A, nebo na 30, na některých místech tak hrozí do 30 let každoroční záplavy a tam žije 300 milionů lidí. Takže je to něco, jedna z věcí, kvůli které můžou vznikat a pravděpodobně budou vznikat klimatiční migranti. Jedna věc ze světa. Ale pojďme k nám, pojďme do Česka a něco, co si možná mnoho z vás pamatuje a dost děsivé je, že si to pamatuju vlastně už i já a to je teprve 16. A to je úbytek sněhu. Já si pamatuju, že když jsem byl mladší, tak jsem na běžky vyrazil určitě častěji, než jsem vyrazil například letos. A teploty tam byly daleko stálejší, když to teďka si to počasí dělá lidově řečeno dost, co chce. Další dopad, a to jsou kroupy. Možná nějak jeden, o kterých možná nevíte tolik. A vysvětlím, proč kvůli změně klimatu teďka může být víc krup. A to je proto, že se změnilo většinové proudění větru do Česka. A dříve tak přicházely větry ze severozápadu, ale teďka tak proudí vlastně z jihozápadu. A dříve, když proudili ze severozápadu, tak tam neměli žádnou překážku a přinesli vláhu do Česka a bylo to vlastně fungovalo to velmi dobře. Ale teďka, jak se změnil ten směr a douze z jihozápadu, tak tam a jihozápad, na jihozápad od Česka, tak jsou Alpy. Tím pádem, co se stane, je, že ty mraky, které nesou vláhu, tak jdou těsně nad krajinou, teple, hezky mají vodu, jenže potom kvůli Alpám musí vystoupat nahoru, a tam se ochladí a co je za Alpama, tam je hnedka Česká republika. Takže tam tak tato zmrzlá voda, to jest kroupy, a vlastně hnedka spadnou. A takovéhle velké kroupy to už může udělat dost velký škody. A dva dopady, které spolu velmi souvisí, a to jsou povodně a taky sucho. Jak spolu souvisí a proč vlastně jsou kvůli změně klimatu? Jde o to, že jsou to vlastně dva problémy, kdy krajina česká tak nedokáže vodu zadržet a nemá a kvůli tomu, kvůli konvenčnímu zemědělství, kvůli tomu, že je půda velmi udusaná a nemá živiny v sobě. A druhý problém je, že kvůli právě zvýšení teplot, tak je narušen takzvaný malý oběh vody v krajině. To znamená, že dříve to fungovalo tak, že v podstatě každý večer trošku sprchlo.
Ale teďka tak se stane to, že třeba dva nebo tři měsíce klidně, tak vůbec neprší a potom je velký přívalový déšť. To znamená, že argumentace třeba toho, že v Česku tak je stále stejné množství srážek spadne, což je pravda, tak není relevantní, protože během těchto tří měsíců tak samozřejmě půda velmi vysuší a potom a je sucho, je to problém pro zemědělství a potom, když naopak zaprší hodně, tak je tak ta půda tu vodu nedokáže zadržet a steče po ní a potom můžou z toho být právě přívalové povodně. Tím se dostávám k závěru svojí prezentace a chtěl bych nakonec zakončit pozitivně a říct něco, co bych rád, abyste si z téhle prezentace taky odnesli. A to je naděje. A protože i když je to velký komplexní problém a jeho následky tak jsou hrozivé, tak většina z nás, co se nějak klimatu věnujeme, tak stále věří, že je to možné zachránit. Ještě pořád si můžeme vybrat tu cestu a jít třeba k tomu oteplení 1,5 stupně. Není to nereálné. Je k tomu jeden můj oblíbený citát, který řekla na COP 27, o tom, co to je, budu mluvit právě ještě příští týden, řekla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen, která řekla, nenech nás vydat se cestou klimatického pekla, ale získej pro nás jízdenku do klimatického nebe. A já bych byl moc rád a věřím tomu, že i díky vám, díky tomu, že se zapojíte do nějakých výzev kampaně obyčejného hrdinství a dalších aktivit, tak se nám podaří tuto jízdenku získat. A to je za mě všechno a já vám děkuji za pozornost. Těším se na otázky. Neslepí.